vás u dalšího dílu ze hry Way of the Hunter. Dneska začínáme takhle netradičně opět v autě. A proč tomu tak je? No, protože si zajedeme do oblasti, ve které jsem ještě nebyl. Konkrétně po téhle cestě, tady přes most, sem na tuhle křižovatku a pak tady na sever, aby jsme vyřešili hádanku pro jednoho malého spratka, který mě minule děsně nasral, ale na tom vůbec teď nezáleží, že jo? Každopádně to půjdeme splnit s velkým optimismem, s radostí, protože máme rádi děti, vůbec je nechceme za tohle, za jejich blbé keci někdy uškrtit. No a v tomto díle se tedy, jestli jsem pochopil dobře, měli bychom pro něj vyfotit nějakou speciální lištičku. Sice nám říkal, že jestli ji zastřelíme, tak nás nebude mít už nikdy rád, ale myslím, že s tím se smíříme, pokud na to dojde. Takže my si užijeme krásnou vyhlídkovou jízdu autem až tam na sever. No, na sever, ono to není na sever, ono to je spíš na severozápad, západ. Kdyby to bylo na sever, je to spíš tady, ono to je tak nějak uprostřed. No, uprostřed ne. Uprostřed je tu. Severozápad. A proč to řídím z pohledu téhleté první osoby? No, ono to má celkem i důvod. To auto je určitě tady v téhle první osobě tiší. Nebo aspoň se tváří tišeji než tohleto. A mi se to i zajímavě řídí. Ale je fakt, že tady mám aspoň rozhled. Sakryž, ale bylo to 2 kila, takže jsme ujeli jenom 400 metrů. Ta cesta se tak klikatí, že se nedivím, že se nepřibližujeme, ale furt. Jo, ale asi to necháme v té třetí osobě, protože se to tak neseká. Já jen doufám, že to auto není moc hlasité. Ono tak nějak je hlasitější než cokoliv jiného. Asi prostřihnu a uvidíme se tam. Takže už jsme jenom kousek od té vyznačené zóny. Já si smažu tady ten nácesták. Ono by to ostatně už mohlo být přímo před náma. Vyřešte první háranku a najděte další druh lasekra. Že ono to bude navazovat. Jsem zvědavý, kde tu truhlu. Tady mám najít, ten oval je poměrně velký, abych pravdu řekl. Já už si tak úplně nepamatuju, co tam bylo řečeno. Není tady náhodou v encyklopedii nějaká nápověda? Ne, tak postavy. Timothy Valley. April, jasně. To povolání je dobré. To sedí k hajzlíkovi malému. Ale tady asi nezjistím, jak ta haranka zněla. Což je sakra naprt, ono by to chtělo vědět. Protože říkám, já si ji úplně nepamatuju. Jediné, co teda vím, že mám najít truhlu. Dámy a pánové, já se omlouvám, ale tohle může asi i chvíli trvat. Takže se ozvu, až budu o něco blíž. No to je tady. Ono to je přímo tady. Truhlička tu je. Takže je to o něco výše, je to tady, v téhleté části.
Je tu spadlý strom. Podle nákresu tady měly být i nějaké mladé stromky, ale ty tu nejsou, očividně. Tunel. Vlakový tunel. You were right, April. The Timothy is a lot to handle. This kid is completely... Completely what? Sorry. You're probably trying to reach someone else. I don't think so, River. I'm trying to reach you. Noah. Now I've heard some rumors that you're so bored, you've ended up taking up a child scavenger hunt. How desperate are you? I'm sorry. I know you're only trying to get him out of the stand. I only solved the first part, though. I'll stop right away. I don't think so. You will have to solve all of them. You said you only solved the first one. I will make sure to replace the next ones with something more worthy of your time. Noah, I apologize. Right? I don't want to ruin any plans you had for Timothy, all right? So just don't be like this. I'm not joking. You started this, and now you're going to finish it. No, I don't. All right, I have to take care of my grandfather's business. I don't have time for this. You and your grandfather are on such a high horse, you don't even see the ground. You think you're so much better than me? I don't think I follow. I offered to take care of your grandfather's business, and he refused. Now you're here? Noah, I've seen the traps. Have you lost your mind? I would be absolutely shocked if my grandfather hadn't refused the offer. I use traps, so what? It hurts the animal, so what? We both kill them anyways. What? Causing unnecessary pain to the animal is something completely different. How is it different from when you place a wrong shot? You just let it bleed out alone because it's too hard to track down. If I ever place such a shot, I always track the animal so that I can end its suffering. Yeah, sure. You can lie to yourself, but not to me. Just shut up and solve the riddle. Then you'll see that you and I are not that different afterwards. I told you, I'm not doing it. You should. Do you remember the mystery basement in your grandfather's lodge? I have the key. I'll give it to you if you solve the riddles. And then you can preach about hunting to me. How did you get that key? Let's just say I was trying to steal clients from your grandfather, but I ended up with something more interesting. What the hell, Noah? Just solve the riddle. Ah, so now you're not just a poacher, huh? You're also a thief. Noah! Hey! What have I gotten into? No. Upřímně řečeno, to mě taky zajímá, všem. Zdá se, že z jednoho našeho kamaráda se stal totální s prominutím. A naše kamarádka o tom, jak si zapomněla nám říct. Nicméně já jsem viděl značku tunelu. A ten je tady. V téhle oblasti. A můj nejbližší tábor je hodně daleko. Takže se uvidíme tam. Já se pomalu blížím k místu, kde bychom měli najít ten tunel. Ale začínám trošičku dříve, protože mě napadly cestou nějaké myšlenky. Jednak, ta první. V minulém díle jsem se byl podívat na ten suterén, že jo? A nevěděl jsem, kde je klíč. Najednou vím, kde ho má. A přísahám, nevěděl jsem, že tady ten úkol takhle bude. Druhá věc. Nějak pozoruju, že naši bývalí kamarádi April a Noah ani jeden nejsou úplně nadšení z toho, že jsme se vrátili. Nebo minimálně April je sice ráda, ale i tak má k tomu nějaké výhrady, že jsme sem nezavítali už dávno. Ježkovi, oči, to bylo za zásek. Vzhledem k tomu, že o tomhle tunelu už vím dávno, protože jsem tu byl. Tak mi zase tak nedělalo problém ho najít. Ale tenhle most? Bažiny na severu. Tenhle most vím, kde je. Are you getting nostalgic? So you found the photo. Hardly nostalgic. It was one of the worst days of my life. Kids break bones. It wasn't that horrible. I don't care for broken bones. But being there alone for a few hours screaming for help, relying on my sister and friend to come looking for me, but you never came.
I'm sorry, Noah. I was just a kid. I know. I just want to remind you that your actions have consequences. And speaking of consequences, aren't you afraid of the disease? The fact that you're selling bad meat to restaurants? You know the meat I sell gets government inspection. But are they testing it thoroughly, even for this new disease? The disease hasn't been confirmed by any medical resources yet. I'll worry when it becomes real. Whatever helps you sleep at night. When did he become such a jerk? Na rovinu to bych taky rád věděl. Jestli se nemýlím, tohle vím přesně, kde je. No, jistě, že jo. Tam už jsem byl. Ale další mi napadlo, že kromě teda i toho, že Noah vyloženě nás teď z nějakého důvodu nesnáší. Nevím, jestli tohle byl teda ten důvod. Já jsem to nestíhal číst ty titulky s tou nohou. Nebo co to bylo s tou zlomenou kostí, já nevím. Tak mi napadá ještě... Nebo spíš, musím se přiznat, na to, že to je lovecký simulátor, ten příběh moc, že i rod draka nebo pán prstenů prsteny moci, které už tak jsou bohužel ne zrovna nejlepší, mě zajímají daleko méně než toto. No a nás teda, já bych si tady ale, nevím, na auto se teleportovat nemůžu, co? My se podíváme tu na sever, ale já se předtím podívám sem, jestli nahoru tady nebude tábor, jakože by tohleto tábor být mohl. Takže se uvidíme, až budu u baráku. Jsem tady na severu v tomhle táboře krásném. A on tu je, kromě toho, že si tu aktualizujeme mapu. A já po cestě ještě našel tady teda posed. Jo, to naše jeden. Tady není nic. Tak se mi objevil otazníček tedy tady. A pak tady, jo. To by byla aktualizovaná mapa. Co tu máme za úkol? Jasně. Takže co to máme za úkol? Ulovte 3 lišky obecně ze vzdálenosti maximálně 100 metrů. Já mám problém se k ním přiblížit na 200, natož na 100. To bude hodně zajímavý úkol, až ho budu chtít splnit. Ne, že by jsem genné lišce blízko nebyl, když jsem číhal na ty jelence, ale to jsem ten úkol mohl mít dřív. Tak se přesuneme tady, abychom se podívali, co nám schoval na most. Omlouvám se, musel jsem se jenom napít. Takže potřebujeme můstek, jo. To mi říká, že... Jinak, ještě jsem přemýšlel nad jednou věcí. Na jednu stranu začínám Noha i April chápat, že jsou trošku na... naši postavu, čili na Rivera naštvaní. Ono totiž jsem se pál do encyklopedie na postavy. No a naší postavě už bude skoro 30. Naší postavě bude skoro 30. A on se tu na rovinu Noahovi vymlouval, že potom, co tu byl naposledy, tak jeho otec přerušil veškeré kontakty tady. Co to je sakra za výmluvu, je ti už skoro 30 a jestli se nemýlím, v Americe jste dospělí od 21. I tak už v 18. člověk většinu věcí dělá sám. Takže jako tahle ta výmluva na druhou stranu mi říká, tady někdo bude tak trošku kariérista, že jo, pane Kaskader? Takže ta mince bude mít dvě strany. Protože za těch x let si mohl najít čas, aby své přátelé přijel navštívit. Je ten zatácený most. Tamhle je. A takhle dole. Takže jako na jednu stranu se ani Noahovi, ani April nedivím, že byli na něho naštvaní. Na druhou stranu, co si budeme povídat, Noah se stal pěkný blbec. Lovit pomocí pastí opravdu s etickým lovem nemá moc společného a říct, že to zvířatům nespůsobuje žádnou bolest, je taky blbost. Ano, špatná střela je špatná střela. Jenže špatnou střelu můžete napravit rychlou druhou. Tak, co nám tu schoval?
No to mě... It's Cinnamon Sky. She is real. I have to tell Timothy. Hele, lištičko, počkej na mě. Já si tě chci vyfotit. Oh. Julia Knox. No počkat, počkat. What is this supposed to mean, Noah? Solve the last riddle. I honestly wasn't expecting you to, but congratulations. What does my mother have to do with this? What do you know about her? Not much. You know neither my grandfather nor father speak of her. That'll change here pretty quick. Let's just stop this stupid game. But you already finished it. Expect a key in your mailbox. Let me know what you think about me afterwards. Liška, já jsem si tu lišku chtěl vyfotit, ve. To se mi nelíbí, ale rozhodně ne. No a mi začíná víc a víc štvát, jako co do toho plete moji mamu, která mimochodem umřela podle popisu v encyklopedii při porodu. Po komplikovaném těhotenství, když si na to tady najdeme. Kde to je? Tady. Proč jsem přikrčenej? Co mě teď zajímá je, co je doprčit v tom sklepě. Dear River, my stay here feels very ambiguous. I'm sad I can't be with you, but at the same time I feel closer to you than I ever have. Do you remember when Noah started to compare himself to you and always wanted to be better? I feel like I should have behaved differently. Explain to him that comparing yourself to others won't bring you happy. Summer 2010. This year, Wallace and River were about to meet someone special. It's a newborn fawn. Name him. Hollywood. Sometimes the best part of hunting does not involve killing. Why Hollywood? I'm moving there next year. It's a new beginning for both me and him. Sometimes River would visit during fall to wait for the best hunting season. It was River's first golden moose. He couldn't contain his happiness. Noah! I got him! But some people turn sour when faced with another's happiness. You're lucky your grandfather lets you hunt. Don't worry, your dad will let you soon enough. Then we'll hunt together. Dad says he couldn't shoot a duck if it sat on his nose. Aha. Takže takhle to je. To mi říká trošku, že to zní jako... jako závist. Tohle dokončíme za chvíli. Teď mě zajímá jen jedno. V té schránce měl být klíč. Klíč. The basement's still locked. Hey. Mystery since 2002. Říkám, že tam měl být klíč, ne? Tak ten klíč tam nebyl, jako? Teď nevím, co si o tom mám myslet. No, tak nahlásíme Timothymu ještě Timothymu tu lišku. A já se pak ozvu. Tak, já se blížím opět k Timothyho domku. A jsem opravdu zvědavý, co mi na to poví. Jinak ale z toho komiksu ještě... Jako jo, River mi přijde zvláštní postavu v tomhle. Proč se tím pádem neozval takovou dobu? Protože když se podíváte na ty komiksy, tohle je 2002, ten první úplně, ten druhý je už 2008 a ten třetí teďka, ten poslední je podle tohoto rok 2010. Proto by mě zajímalo, jak dlouho vlastně Noah skrýval tu závist. Mrzí mě teda, že se ten vztah tak pokazil, jo, protože očividně oni byli velcí kamarádi kdysi. No, co
si budu povídat, jako, jak jsem řekl dneska už několikrát, no a stal velký pitomec, opravdu velký. Po tom všem. Timothy, are you there? Can you solve my riddle? Yes. You found the secret treasure? Not really. After a while, your father contacted me and he changed some of the riddles for me. I think he was just making fun of me by wasting my time. The riddle question. Well, if you're so smart, then why don't you solve it yourself? I have better stuff to do. Yeah, sure. And by doing better stuff, you missed seeing Cinnamon Sky. You saw her? That's right. Where? At the Wild Bluff Bridge. Do you wanna track her with me? No. Because, you know, tracking her on your own could be pretty dangerous. I am staying here. Now leave. Okay. Sheesh. I hope he'll at least call his father. Já to děcko nesnáším. Nějaký nový úkol se tu nahoru neotevřel, že? Ne. A to neznamená, že furt nemůžu vylézt za ním. Ale jsem trošku zklamaný, tam měl být klíč v té schránce. Ne. Prostě se tam nedá dostat. Oh. Ale dovnitř je aspoň malinko vidět. No ale co teď, sakryš? Další úkol se mi teď začínat vážně nechce. A na průzkum mapy se teď necítím, to bych si nechal spíš na samostatný díl. Něco mi tu ale prostě nehraje. V té schránce měl být klíč. Měl tam být klíč. A já bych rád věděl, co tam sakra je, protože... Protože to je za touhle zdí. Nebo jsem to měl udělat pomocí loveckých smyslů. Ve schránce není nic. To je furt stejný. Nebo to mám mít někde v inventáři. Opravdu. Nevím. To nevím, jestli jsem vám ukazoval tu ukázku. Jelenec ušatý prej tam je. No, ale každopádně ta liška mi teda pěkně štve. Já jsem si ji chtěl vystopovat. Úkol nám tedy nový hlavní nepřibyl, máme teda furt tyhle ty dva, takže my se na ně zaměříme. Trošku mě teda děsí. Proč? No a do toho pletl naši mámu. Nevím. Každopádně pro tenhle díl je to všechno, já se s váma loučím a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.